Je tady, prosím vás, pan Odvárka? Je, vy jste stálice, čověče. Tohle je dobrý titulek. Dítěti uvízla ruka v kanálu, hasiči ho rozřezali. Taková čeština, jak se patří na titulek, výborný. Kočky na své jméno slyší a rozumí tomu, že na ně voláte. Jen je to prostě nezajímá. To se mi zdá jako poměrně pokrokový objev. Tohle je už smutnější. Jedna škola zatím v Barceloně zakázala knihy o Karkulce či Růžence, protože jsou moc sexistické. To je nebezpečí, do kterého se řítíme. Myslím, že to bude čím dál víc a o pohádky přijdeme vo všechny. A tady pan Soukup chce kandidovat na prezidenta. Tak na to má jistě pan Jaromír Soukup právo. Ale tady je ten slogan, který možná řekl, když to píšou noviny. Vidí málo lidí, kteří mě opravdu nemusí, tvrdí. Tam jsou dvě věci. Jednak člověk může mít špatný zrak. A druhá věc, je to určitá blamáž lidí, kteří jsou veřejně známí, ale ne dlouho. Protože ta iluze spočívá z toho, nebo vyplývá z toho, že ti, co vás mají rádi, vám to chodí říkat. Ti, co vás rádi nemají, vám nic neříkají, protože přejdou na druhou stranu. A ty nikdy nespočítáte, protože když vás někdo nemá rád, tak se spíš neprojevuje. Ale samozřejmě pan Soukup má právo kandidovat, ale je to teprve za dva roky, jestli se nepletu, tak ještě uvidíme. Tak to by bylo všechno.